Byl jsem na Scarlordovi, na Rock for People. Měl jsem extrémní žízeň, kámo, extrémní žízeň. Jak jsem byl popilej, tak jsem to neřešil. A vidím týpka, jak tam má prostě petku, víš co? Prostě litrovou petku. Říkám, kámo, dáš mi napít. Kámo, jo. Tak jsem si vzal tam. Kopl jsem do sebe půlku té flašky. A on. Vypil jsi mi vodu za 4 kila. A já. Kámo. Jako za 4 kila tady na tomhle festiáku fakt flašku vody nemají, to kecáš. Čau lidi, přijďte se podívat na pravidelné streamy na twitch.tv/tyblaho69, nezapomeňte dát like a odběr, užijte si video. Zdravím vás, dneska se podíváme na MacFrap, podíváme se na to, jak to začíná, první epizoda, Rytmus, Smack a Tvrdý Riko. Jdeme na to, lidičky. Milionu korun! Třetí ročník talentový soutěže The Mac Rap je tady. O letošní výhru 500 000 korun se přihlásilo víc než 1000 začínajících interpretů. S naším partnerem Airbank jsme si pro soutěžící připravili nový výzvy, ale taky úplně z brusu nový systém soutěžení, o který si později povíme víc. Teď už si ale pojďme představit novou porotu. To už nemusíš říkat, máme placený lidi od toho. Máš pravdu, wow. Tentokrát to bude hodně masná faktura. Masná faktura. Do letošní poroty jsme vybrali zástupce tří rapových generací. Razná jména, která zásadně ovlivnila rapovou kulturu. Společně pomohou nastartovat kariéru talentovaným umělcům. Pojďme si je představit. Takže já vás zdravím. Kdo ví, ten ví, kdo neví, tak uvidí nebo pozná. Jsem Hard Riko, jsem z Ostravy, reprezentuju chudobu. A dneska tu jsem o to, aby to vyhrál někdo, kde je z dola. Hard Riko, nejmladší člen poroty The Mac Rap, který si v posledních letech získal stovky tisíc posluchačů. Okay. Na svém kontě má hned několik spoluprací s nej... Jako, reprezentovat chudobu v Moncler bundě je podle mě docela wild, ale chápu, jak to myslel. Většími jmény naší scény a miliony zhlédnutí na videoklipech. Po vydání úspěšného alba Secret Eyes vyprodává kluby po obou republikách. Jeho tvorba reflektuje tvrdost ulice a rodného města Ostravy. Dokázal přetočit nespravedlnost ulice na první příčky hudebních žebříčků. Přišlo mi to jako dobrá zkušenost vít u toho, jak prostě mladí mají jakoby nějaký hlad, nějaký zápal. Zpátky se vrátím do toho, že si to připomenu, že jsem tam prostě tež byl na tom jejich místě, protože si to nechci připustit, že to už tak je, abych nestratil ten hlad. A zároveň chci vidět, kdo tady pičo je z mladých, protože mi přijde, že jsem tu sám. To si nemyslím, myslím, že tady je spousta mladých rapperů, který jako dělají hudbu. A uvidíme, se na to zvědavej. Jsem na to mega zvědavej. A tady se někdo ptal, jestli já mám rád Hard Rika, hele, já od něj neznám jedinou písničku. Ale to není kvůli tomu, že bych byl jako, neznám ho, kámo, není známej. Ale protože prostě, jako, to není hudba pro mě. Takže tak, jako já poslouchám, já z těch tří, jakoby mám rád hodně Smeka. Jinak neposlouchám nic. Baví mě to prostě, že tady je v Česku prostě rapová show, kde můžeš vyhrát love, bomba. Jako chci, aby to vyhrál někdo, kdo dělá tvrdou hudbu, víš co? Někdo, komu se to dá věřit. Takhle, jak nemá ty brejle, jak moucha CC, tak je docela sympatický. Braško, to je taká porota, že kdybych já byl na jejich místě a viděl bych to, tak bych sem nepřišel ani. No já bych se odhlasil, nepřišel bych, ty p***o, to bude masakr. Yes! To mám fakt rád. Moje jméno Smack One. Jednou v životě jsem umyl auto, když jsem u strejdy dělal ve Strašnicích na brigádě, vole, takže to bylo crazy. To byl pro mě jako, bylo mi asi 15 a tyhle cítil jsem se hustě, že mu myl káru jako. S1, Strašnice.
My jsme ty strašnický králové, hasla z hajzlové, číst krázlové, ve dně už se spolu neflákáme dávno, ne. Smack One, zakladatel uskupení A51. Nekompromisní MC a jeden z nejrespektovanějších rapperů na naší scéně. Diskografii yes, yes. se mu protíná nespočet legendárních alb a silné napojení na anglickou scénu. Za svou tvorbu získal hned několik hudebních cen. Zástupce pražských strašnic je známý jako průkopník grime a drum and bass, ve kterém prorazil yes, yes. cestu mladým umělcům. Již více než dekádu zapaluje kluby po České republice. Jakožto mentor předá našim soutěžícím zkušenosti? Prostě Smek běžel, aby jsme my mohli chodit. Ne, jakoby, za mě, já ho mám fakt rád. Jako prostě, je to pro mě sympaťák. Které za téměř 20 let aktivní tvorby získal. Pozvání do téhle show jsem přijal, protože v sobě ještě mám špetku naděje. Tady, v téhle zemi. Dejme tomu. Takže já nehledám nic konkrétního, dokážu vidět kvalitu i ve stylech, které jsou mě bližší, i ve stylech, které mě jsou vzdálenější. Ale že bych jako chtěl, aby ten člověk dělal grime, nebo aby dělal drill, nebo aby dělal drum and bass. Ne vůbec, já prostě mám široký hudební základ, takže když to bude kvalitní music. To se mi líbí. Let's go. To se mi líbí. To je fakt asi můj nejoblíbenější český interpret. Tak si myslím, že toto lidi na svém místě a že ty soutěžící to nebudou mít úplně jednoduchý. Zdraví, moje jméno je Patrik Vrbovský a myslím, že lidé ho poznají pod prezivkou Rytmus. Rytmus. Ikona, která postavila československou scénu od základů. Za více než 30 let aktivní tvorby spopularizoval rap a nastavil laťku v hudebním průmyslu. Stal se podnětem pro dokumenty a filmy. Svým multižánrovým a showbiznisovým přesahem získal rekordní... Ikona XD, a ne snad, jako kámo, to, že jsme úplně z jiné generace, neznamená, že ten týpek jako neudělal úplně jako šílenost pro československý jako rap. ...prodeje ve všech ohledech. Jakožto člen nejlegendárnější rapové skupiny Kontrafakt vyprodal O2 arénu a stadion Ondřeje Nepeli. Tento rok na něj však jeho solo aréna teprve čeká. V rapu dokázal všechno. Nyní své zkušenosti může předat začínajícím umělcům. Rozdíl oproti televizním projektům je taký, že můžem být viacej autentický. Nechcem teraz hazovat ty projekty, které jsou televízne, ale je to formát pre babičky a dědečky, které sledují v nedělu telku. Absolutně nevím, co mám očekávat, jaký lidé přijdou, jaký vibe ucítím, tak toho se chytím. Myslím si, že autenticita je nejsilnější zbraň. Jako jediný, čeho se trošku bojím, je, že už to bude jakoby pro něj takový outdated. Ale zase na druhou stranu, kámo je v tom tak dlouho, že jako co může předat ze zkušenosti, je to prostě jako Jaromír Jágr v hokeji, že jo? Tak on je něco jako v rapu, že jo? V československém, podle mě. V biznise. Od jak živo. Lebo každý uvidíme, fake, nechci předbíhat. Skoč neskor, vyjde najevo. Chojde! Je mi velkou ctí, že prostě můžem být takto s mladými, talentovanými lidmi, kteří prostě přinesli něco do scény. Těším se na to. Jako ono se to nezdá, ale kámo, kolik lidí,
kolik lidí reálně přijde na Rytmuse, jako jenom díky tomu The Mac Rap, podle mě strašně moc. No chci tím říct, že prostě na to budou koukat hodně mladí, třeba co třeba něco takovéhohle neposlouchají vůbec. Ty vole, když jako dneska kámo se zeptáš 15letýho kluka, co je kontrafakt a jako spousta lidí neví, víš co. Kámo, ne, že proslaví, hej, vy jste úplně debilní, prostě idioti, kámo. Kámo, to nemá vůbec cenu řešit, já se vůbec nebudu tady jakoby, jakkoliv nervovat. Tak tohle je naše hvězdná porota. A teď si pojďme říct, co nás následující měsíce bude čekat. Taky mohu říct voiceover, stalky balík a děláme ho práci. Ještě aby ne, když jste udělali dvojnásobný rekord na Hero Hero vy zabijáci. Cože? Naše tříčlenná porota si vybírá účastníky do svého týmu. Čtvrté místo za naším stolem obsadí speciální hosté, kteří soutěžícím mohou udělit druhou šanci skrze divoké karty. Poprvé se castingová kola uskuteční naživo ve třech městech. Praha, Brno a Bratislava. Oh, za každé město jsme pozvali jednoho speciálního porotce. O koho se ale jedná, se teprve dozvíte v následujících epizodách. Tipuju, že Brno bude Kellyn. Praha a Bratislavu nemám pojetí. Více než 1100 registrovaných může do druhého kola postoupit pouze pár desítek. Na postupující poté čeká repová scéna, před kterou si musí obhájit své místo a postoupit do Roxy, kde 20 soutěžících předvede svůj výkon na velkém pódiu. Letos jde o hodně. Výherce si odnese až 500 tisíc korun, které rozdělíme mezi 20 postupujících. Tento bankovní účet bude sloužit nejen k navyšování možné výhry, ale budeme moci pozorovat, jak soutěžící vychází se svými penězi v rámci soutěže. Jak budou účty ovlivňovat jejich cestu, si prozradíme později. Účastníky čeká řada výzev, které prověří jejich komplexní schopnosti. Peníze vyřazených soutěžících se poté přičtou do společného banku, Hustý. O který postupující dále usilují. Dvojice, která uspěje ve všech kolech do MacVrap, vystoupí na pódiu v Roxy na konci června, kde rozhodnete o vítězi vy. Ty píčo. Sledujte s námi třetí ročník The MacVrap. Okay. Pojďme si říct, jak letošní The MacVrap 2024 bude fungovat na našem Hero Hero. Nemusíte se bát, celé díly najdete na našem YouTube, ale na Hero Hero vás budou čekat o týden dřív. Plus členové budou mít v budoucnu možnost podílet se na průběhu soutěže. Tak se tam vidíme. Rák píčo! Malá skundo! Ej, cože? Cože? Podílet se na průběhu soutěže. Tak se tam vidíme. Rák píčo! Malá skundo! Jak se máme my? Máme se, pičo, líp než ty, asi si myslím teďkom, jakože příliš nový spány, pičo, jde to vidět, necítíš se ve své kůži, jak to tady chceš žít? Poletím net, beru paslové plavky, brejle, bukuju to v neděli, ať už jsem v prdeli. Přišel jsem o hlas na můj soud, jebe. Já budu happy, když mě zmrdí, nechaj plout. Přijel jsem pro 500 tisíc. Hezký. Come on. Hezký. To je ta energie správná. Neříkám, že máš být světej. Dobrý. Ale nevěřím ti to. Co to plánuješ za mystifikaci? Ci, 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 hrady. Piko sem a piko tam, svetovaný Superman, spíš mi říkej piko. Točíme to s kafen prach. Točíš to, jo? Ty píčo, já to mrdám. Piješ někdy? Prosím? Že, jestli piješ někdy alkohol. A nikdy nedrž takto mikrofon, prosím tě. Lebo to vyzerá, jak si držala kára. Ty píčo, piko sem a piko tam, tak to je za mě wild. To je za mě docela wild. Ty píčo. No ne, hele, tak co si o to myslím? Myslím si, že porodci super, myslím si, že tam je vidět jakoby ty generace, že to je fajn. Plus ty hosti na každý to jiný město je super. To si myslím, že bude pecka. Hrozně se těším na toho Smeka. Fakt hrozně se těším na toho Smeka, protože ho mám prostě rád. A jsem zvědavý, co jako předvede. Ale jsem zvědavý, co to jako přinese. Třeba minulý rok mi ty lidi, jakoby, co se posunuli někam dál, mi nepřišli, že jakoby, že by byli dobrý prostě. No. Myslím si, že ten Maisy z té první série,
tak jako ten je docela dobrý, ale mně prostě přijde, že ty týpci prostě na to mega serou. Fakt mi přijde, že to vyhráli a úplně na to mrdají, kámo, že prostě mohli udělat jako mnohem víc k tomu, aby to prostě posunuli dál, víš co. Že jako se na to vyjebali, jako Maisy ne, ale ten druhý jo, docela no. Co poslouchám já? Hele, poslouchám americký rap, mám rád Kanyeho, mám rád Kid Cudiho, mám rád 21 Savage, byť to třeba co udělal u toho Edina Rosse, tak to se mi nelíbilo moc, ale tak kdo já jsem, abych soudil. Mám rád i White Girl Music smíchanou s hardbassama, tak to se mi taky líbí. Mám rád Yeeta, mám rád Weekenda, mám rád Lil Uzi Verta, mám rád Destroy Lonely, Ken Carsona, mám rád Playboye Cartyho, byť jako asi spíš ty starší věci. Líbí se mi písničky, jo, mám rád Tentaciona, hodně jsem poslouchal Tentaciona, když jako ještě žil. Miluju poslouchat songy do editu, kámo, miluju poslouchat songy do editu, prostě když jdeš po ulici, anebo se psem, vole. Jako na benchování je to super, no, to souhlasím. Mám rád starýho Iza, jako třeba písničku Růženka, kámo, tak crazy, jako to vám musím říct, tyve, normálně, jako fakt třeba v 16, v 15, možná ve 14, v 15, nebo já nevím kdy, fakt, no ne, to ne, to kecám, jako fakt už prostě dávno jsem slyšel prostě poprvý Iza, víš co, a slyšel jsem písničku Já jsem Jan Jakoby a jdu si pro tu čůzu. Takže tak, to jsem, nebo hashtag, tak to mě jako fakt ty píčo z toho jsem, jako kámo, to jsem přešel z toho, že jsem poslouchal prostě Katy Perry, a prostě poslouchal jsem Katy Perry, kámo, a úplně tady ty popový mrtky. A pak jsem slyšel poprvý rap a byl jsem jako, ty vole. Takže mi možná bylo by třeba 13, 14, chápeš? Takže prostě starýho Iza mám hodně rád. A právě pak jsem slyšel písničku Růženka, kde je Izo a Jixon. A kámo, je crazy, že mi občas dneska třeba jako Jixon zareaguje něco na storíčku. Jakože třeba mi napsal... Čus, koukal jsem na Twitchi, docela to zabíjíš, a já. Jako v píči jsem z toho byl, jo. To je jako těžce. Takže prostě někoho, koho posloucháš a kámo jsi z toho jako hotov son, to pro mě bylo hodně jako, že jsem byl jako, ty vole, tak to je kámo dobrý, jako byl jsem z toho v píči, no, nebudu lhát. A teď si občas něco napíšem, jakože třeba něco dám na storičko, má u mě follow, já u něj kámo, prostě si jako občas něco napíšem a fakt jsem z toho jako crazy. Pak mám rád, pak mě baví hodně třeba i jako tvrdší hudba, mám rád extrémním způsobem, tady mám je vytetovaný Bring Me The Horizon, potom mám rád Linkin Park, Suicide Boys přesně, Ghostmana už moc ne, ale v minulosti jsem hodně jel Ghostmana. A Suicide Boys mě baví pořád. Tory Lanez je dobrý. Jo, pak tady mám rád třeba Snot. Chase Atlantic, The Neighborhood. To zase mám na takový ty podzimní jízdy v autě, že jo, znáš to. Jako když jsem býval fuckboy, tak jsem hodně poslouchal Chase Atlantic a The Neighborhood. Jako, to bylo takový klasický, víš co. Vezmeš typku k sobě do auta, Peugeot 206, třídveřák. Sedíš, jedeš si, kámo. A najednou ti tam prostě hraje. I fuck you in my new Peugeot 206. A pak bys jí řekl. Baby. Budu s tebou mít sex tak dlouho, jako když vytáhnu z tohohle auta 100 km v hodině. A ona. Ty píčo, to bude můj nejdelší sex v životě. Peugeot 206. I fucked you in my Honda Civic.
Čurák klik. Kámo, měl jsem období, kde mě fakt hodně bavilo. Kde mě fakt hodně bavili, ale nějak mě to přešlo. Prostě nevím. Jakože přišly mi pak ty texty furt jenom o fetování. Co říkáš na Juice? OK, viděl jsem to hodněkrát, nechtěl jsem se k tomu vyjadřovat, protože se vás na to ptá hodně a já vím, že vás sklabu. Not my type. Prostě nebaví mě to. Zas tak mě to nebaví. Jako samozřejmě některé písničky jsou super, některé jako jsou fajnovky, ale nic pro mě. Není to můj šálek kávy. Co tady mám třeba ještě zajímavého? Mám tady třeba Kid Cudi, ten mě jako hodně baví. Ten mě baví jako fakt hodně. Snot je dobrý taky. To Danger Incorporated bylo dobrý jednu dobu hodně. 58G mě chvilku bavilo, taky mě to tak nějak jako přešlo. No, ale Kid Cudi, toho mám rád pořád. No a z holek, tak docela Rihanna mi přijde dobrá, to mě jako docela baví. Některé písničky od Billie Eilish taky nejsou úplně špatný, ale není to můj šálek kávy. Corpse je dobrý, Night Lovell je dobrý, Lana Del Rey je taky dobrá. Scarlord, na tom jsem byl živě a bohužel na něho mám špatný vzpomínky, protože kámo, byl jsem na Scarlordovi na Rock for People a já debil, jsem byl už docela opilej. A bylo to v takovém tom, jakože ono to je pod stanama, že jo, jakoby, že prostě je tam obrovský stan postavený a prostě držel se tam hrozně prach a měl jsem všude už kámo prostě takový ty pot a prach, prostě všude jsem měl takhle prach, protože jsem byl v mošpitu a kámo, měl jsem extrémní žízeň a jak jsem byl opilej, tak jsem to neřešil a vidím týpka, jak tam má prostě petku, víš co, prostě litrovou petku, říkám kámo, dáš mi napít. Kámo, on, jo, tak jsem si vzal, kámo, kopl jsem do sebe půlku té flašky, ty vole, a on, tak dík, ty vole, vypil jsi mi vodu za 4 kila, a já, kámo, jako za 4 kila, tady na tomhle festáku fakt flašku vody nemají, to kecáš, a on, ty vole, a já, ne, a on. A já. A teď mi to došlo, že jo. Teď mi to došlo. A byl jsem jako. OK. Tak teď jsem ještě v pohodě. Tak teď si to musím nastavit v hlavě. Že to prostě bude v pohodě. Že prostě už to musíš přijmout, kámo. Aspoň víš, že se to stane prostě. Že ti to, kámo, prostě dá facku jako svině. Takže jsem si řekl, OK, bylo mi třeba 16, ne to kecám, bylo mi třeba 18. A říkám si, ty krávo, takže teď to musím nějak zvládnout, prostě musí to nějak dopadnout, kámo. Víš, že se to stane, víš, že to přijde, tak to respektuj, nebojuj s tím a budeš v klidu. Říkám, kámo, jako co mám čekat, protože prostě jsem nikdy předtím nic takovýhle nedával. A on, hele, bude to hustý, kámo. Jako, hodil jsem tam ty vole 3 Tesly a já, 3? A on, ne, dělám si prdel. A já, a on, ale hodil jsem tam nějaký Tesly. A já, ne. A on, budeš v pohodě, brácho, bude to v klidu, já se o tebe postarám. A já říkám, ty pičo, tak jo, kámo. A po půl hodině. Takže prostě crazy, takže jakoby crazy shit, ale dobrá kalba. Crazy a usl jsem nějak, nevím, asi v 9 ráno. No šílenej, Lukaraj, šílenej, kámo. Cápek si dal s tebou alespoň, Cápek tam do sebe poslal zbytek té vody, ty vole. Ale nedoporučuju, od té doby jsem se nikdy v životě nenapil od nikoho, koho neznám. A dávám se na to pozor, i když jsem opilej. Co říkáš na Bulhara? Baví mě jako osobnost, hudba mě zas tak nebaví. Starý věci jo, nový věci ne. Teď jsme se viděli i na KSV, tak tam byl. V pohodě týpek za mě, sice fandí Slávy, no ježiš no. Ale ty nový věci mě moc nebaví. Ani jsem je vlastně, třeba to poslední jsem už ani neslyšel, to album. Red Z? Jo. To mám rád. Ale třeba hodně mě baví jako od Bulhara, jak měli ten podcast, že jo, Off Season. Tak to mě bavilo hodně. To jsem poslouchal vždycky, jsem sekal trávník, ty vole. Takže jako, nevím, no, jako baví mě ty staré věci, jakože Martin Feni na takovýhle věci. Potom se mi líbily nějaký jako hodně písničky. Líbí se mi to spojení s tím labelem, to je podle mě dobrý, akorát nevím, jak teď na tom jsou, jestli se vůbec baví, nevím.
I don't give a fuck. Nejde o season furt funguje, jak říkám, už to jako, hele, od té doby, co pořádně tvořím na sociální sítě, tak jako toho kontentu jsem schopný vnímat mnohem míň, jako toho kvalitního kontentu, furt ty vole sleduju nějaký sračky kvůli reakcím, ty vole. A kvalitní kontent, kámo, to prostě vymizelo ze mýho života. Takže díky, podívali jsme se na první díl The Mac v Rap, řekli jsme si něco o tom, co já poslouchám, nějaký storky ze života. Mějte se. Čau!